přátelé, máme půl roku od našeho superového výletu, který já jsem si skutečně užil, do Albánie, Makedonie, Chorvatska, Bosny, Hercegoviny, projeli jsme vlastně celý Balkán. A je to půl roku, přišla zima. Co vám budu povídat, poslední 2-3 měsíce jsem brečel, na motorce se nedá jezdit, ale přišel březen a naše naplánovaná cesta. Všichni teďka čekáte, že zase pojedu tady na GTRu, že kluci udíme doma a pojedou na svých motorkách, kterých znáte z Albánie. Tak já vás vedu z omylu. Je březen, jedeme jezdit do terénu a bereme úplně jiný motorky. Takže začínáme na ostrých endurech. Kluci sudíme doma, to pojali trošku jinak. Já to řeknu takhle, já jsem tady ještě s jedním kolegou, máme novýho, který s náma pojede do Štyrc, abychom byli 4, Romana, toho potom představím. A já řeknu, já s Romanem, my jsme tým Adam Riemann. Představuji Romana, 4. člena, rozdrostli jsme se, takže už ne 3, pojedeme ve 4. A s Romanem je sranda, jezdíme spolu na motorce už několik let, už jsme absolvovali několik výletů. Zatím po silnici, takže to bude docela sranda, jo? Tak jo, zatím. Lehký enduro, enduráci, jízda v terénu, cestování prostě na lehko. Pak máme ale druhý tým, řeknu Karviná, udíme doma, Michal a Břeťa. Ty tu cestu pojali úplně jinak. Ty mají svý, řeknu, motorky, ověšený, takový tuk-tuky, jsme se shodli, že to je ideální. Já bych řekl tým Igor Brezova. Kdo znáte Igora, znáte jeho legendární GSO, s kterým už objel snad 3krát dokola celý svět, tak víte, o čem mluvím, kdo ne, tak si to najdete na YouTube. Ale ne, nejdeme úplně na tomhletom, ale my máme ještě takovýhle stroje. Takže já s Romanem, Yamaha, Tenere, osvědčená technika, jak říkám, Adam Riemann, na lehko prostě. A za chvilku vám ukážeme, jak jedeme. A potom to prostřihneme, podíváme se na kluky, sudíme doma, jak jsou na tom oni s balením a nakládáním motorek. Z mýho pohledu, my normálně ručně, oni to má asi na jeřáb, jo, prostě, takže uvidíme. No, tak tady se chlapci pozná profík, ty vole. Velká taška, malá taška, ty vole, seznam, odškrtáno. Tak to je pecka. Co teď? Já vůbec nevím. jako, já si myslím, že to nevytlačíme. A tak co si chceš dělat? Musíme to vytlačit, ne? Jako bez motoru? Jakože na to budu sedět a vyjdu nahoru, jo? Nebudeš na tom sedět. Necháš to nastartovat a budeš to lízat na spojce. To nevyjede na spojku. Proč ne? No, já se nechci rozjet to na spojku. Tak jdeme tlačit. Akorát nevím, jak to... Hele, jak to mám spojku, dostaneme díčku teda, jo? Já si to kusím tady je lepší. No to sice je nějaké volné. Co to má, že to je také volné? Nevím. Víš, že tam ty šildy úplně nepasovali. Na čem to? Aha, tady to nemáš dotáhnuté. No, to je možné. Dotáhnem. V Livornu bude dost místa. Dost času. Asi tam máš chvál, ne? A já mám spojku. Aha, to není chvál. Chvál je? Já jsem tam dal chvál. Dobře, já mám rychlost. No? Ty máš brzdu snad, ne? Brzdu. Pojď, rozjedeme se trošičku. Jak tam dostaneme do zadní kolo. To tam nedám. Já nemůžu. No a teď kdo to bude držet nahoře? Třeba já. Ale oba dva musíte držet. Můžeš tam ještě vlezt? Ještě kousek, jak jsme za horizontem. No. Roky plynou, střídají se
si, co máš a nemáš rád. Sny krásný končí v sutinách. Jenom jedno nemění se, nepsaný věčný svět a řád na svůj čas čeká v bublinách. Motodeníky, den číslo 1. Jeli jsme velice špatným počasím, ale už jsme v Itálii. A To si neměl říkat. co vylezlo? Oskar. Ano, ti více všímaví si všimli, že vylezlo slunce, takže máme tady krásně, už přijíždíme téměř na místo, jsme za Boloní a myslím si, že teď už to bude úplně super. Co ty na to? To téměř, no. Je to nějakých 160 km. Dobrý, no. Téměř. Jako trošku optimismu. Ale jo, jako pokud beru v úvahu to, že celková cesta byla 1229 km, tak 160 je asi téměř. No, ale teď zalezlo slunce. No. Ale počkej, já udělám světlo, jo? Tak. Super. A víš co? Mě to asi nebaví. Jo. A to byli místní karabinieri. Ano, máme natočené. Jsem se jim tam máme veselat bez blinku. No, nám nefungují blinky. Ale to bude to, že ty blinky nefungují. Dobře si udělal, že jsi tam nevěl. Taky si myslím. No. Ale oni spěchali určitě někam jinam a neřešili by nějaké to... Čechopoláky. Čechopoláky. Ale to bys měl asi vysvětlit, proč jsme Čechopoláci. Ano. My jsme teda Češi, to je jasné, ale máme přívěsný vozík půjčený z Polska, tam je vzadu. A máme polskou SPZ-ku, takže myslím si, že kdyby nás karabiniéri zastavili, že by se asi hodně divili. Ale dobrý. Papíry od toho máme. Máme. Takže. Počkej, ty mi chceš říct, že když jsme cvakali ten zámek na té bráně v té půjčovně, takže si vzal i s papírama, Jasně, to tam bylo. Aha. Já jsem to vzal i s papírama. Tak to jsi šikovný. I s plnou mocí. Tak k přepisu. Jo. Takže budeme se hlásit průběžně. A sluníčko opravdu svítí, takže my jsme šťastní a za chvilku se přihlásíme od moře. Ty kde? Tady jsou! Bazén tady mají. Když budeme hodní, tak prý nám napustí i vodu. On na mě ukázal sprosté slovo. Čus. Čus! Hele, úplně dozadu. Čau. Čus! Tyhle, takže. Čus! Hele, Čau, Roman, čau, Michal, čus. Řeťa. Čau. Hele, úplně dozadu, pak doprava. To je tam na tu stranu. Úplně dozadu a doprava. Najdeme to podle motorek asi, že? Jo, a my tam jdeme. Dobře, tak jo. Tak přátelé, jsme v Pise. Za mnou je šikmá věž v Pise. Ale zvláštní je, že všichni tady dělají takové divné pózy s rukama, vypadají jak idioti. Oni se snaží prostě vyrovnat tu věž, nebo chytit tu věž, jo. Já nevím, fakt je to trapné, prostě všichni to chtějí dělat. Ježíš, co to děláš? Hej, Musím pomoct. já teďka tady právě o tom mluvím, jako. Se dívej, to dělají všichni. No dobře, já to nezavřu, protože tady ty. Ježišmarja, on stál, že jim to spadne. No dobře. No, tak se to nepovedlo. Nikdy se nezmění, prokletý znamení, ty stejný máš. Jedině spolu se cítíme živí, od náma příběh vyprávět.
sobota? Dneska je sobota. Ale já nevím, jestli to bude slyšet v těch filmách. Oni stejně nic říkat nebudou. Oni budou kývat. Dobře. Jo. První den, sobota, kterého? 15. března, Sardinie, benzínka, káva, už je za námi, já jsem ji teda nepil. Vítáme vás všechny na naší krásné cestě po Sardinii, kterou plánoval tady Mr. Pepa. Zdravím. Pracovní název bude Führer. Já jsem na to zvyklý z práce. Ano. Jsme ve složení, jak jsem říkal, Pepa, Romča, Břeťa a já. Chlapi, jaké máte pocity z trajektu a podobně? Trajekt byl super. Trajekt, to byla taková lodička, byla trošku větší. V životě jsem nic takového neviděl. A o to menší byla ta kajuta. A o to menší byla kajuta. Kajuta byla fajn. Tady bych chtěl dát asi do prostřihu fotku té kajuty. Jo. Ne každý to asi ví, jak na takové lodi funguje. No jo. Já jsem chtěl dělat tajně video. Já si ale myslím, že tu ruku ani moc nemusíš natahovat. Pak do ničeho nenarazíš. Ne, dobrý, já ji mám tady a vlastně mám ji úplně na druhé straně tady toho celého pokoje. Ale jako říkám, to jste čekali, když je tady Pošleš to 8 000 jednotek. Ty byl tak po noce. Ne, dobré to je, mně se to líbí, jako tady prostě vyklop tu postel. Dám ještě něco, jo? Co? Nevím. No. Dobré to je. No. Těžko říct, kdo se tam spal předtím. To je úplně jedno. Musíš být rád za to, A co dívej, máš. jo? Počkej, máme aj koupelnu. Dívej, Italové, jo? Myslíš, jako, že jsi tam vcucnu, jo? Nebo potřebujeme nějakou, která nám to ukáže. No. No a už to nejde zveřejnit, to viděl. Ale tak to nevím. Vy jste něco říkali, já celou dobu mlčím. Ale prosím tě, ty jsi to navrhoval jako... znamená souhlas. Ty jsi to navrhoval jako první, co kecáš. Kecáš, přesně tak, ty vole. My jsme byli... Já jsem měl pocit, že se přikrývám Michalem. No ale ono tak ani skoro bylo. Skoro bylo. Jo, máme i video. Jo, kluci, tak teďka jste se přiznali, ty vole, že jste spali spolu v posteli, ty vole. No, ne. Dobrý. Tak vy dva taky, Veřejně, že jo? Ne. Dobrý, všechno je OK. Takže vyrážíme, my vůbec nevíme vlastně kam. Pepa to ví, to Já jsem stačí. Týden, takže já No. nevím. Hele, za 600 metrů vyjíždíme na offroad a už z něj nevyjedeme až do soboty. Hele, jak já s oblíbou říkám, manche führen, manche folgen. Přesně tak. Takže za 600 metrů bude další video, kde končíme. Jo. Takže teďka potom, co to bylo trošku nezáživné, už začínají konečně motorky. Tak jdeme si to užít, ne? Čau. Čau. Roky plynou, přijde chvíle, hlavní sudí zapíská a sečte hříchy pozemský. Že jsme měli svoje cíle, rubáš kapsy nezíská, nechte nám srdce bohemský. Nikdy se nezmění, prokletý znamení, ty stejný máš. Hej ty vole, on si neuvědomuje, kurva my, co máme my za motorky. Hej, to si děláš, Pepo, prdel, vole. Aha. Tak si mám brzdit. Hej, to si děláte prdel, vole. Já si myslím. Je to natočený, je to natočený. No, furt je to natočený. Já radši se říkám. Neříkám. Mi to ujelo, no. Se mi to nepovedlo, no. A tak ona ta šotolinka se trošku taky zvrtla, že jo, jako. Já jsem si říkal, že přes ty velké kamery by to bylo lepší, víš? Hele, necháme to jak to je a spustíme to spodem, ne? Co? Ty kamery. No, ale to asi kolem těch kufrů to asi neprojede. Tou dírou. Jede. Pojď, postavíme ji. Máš tam kvát? Já si myslím, že jo. Tak, no a opatrně vole tady spodem. Jedeš dolů? Jo. No vy z toho břehu akorát.
Počkej, stůj. Ty houba. To je dobré. Tak už víš, proč jsem zastavil. To je smaženice. To je dobré. Ty už se natáčíš, že? Trošku víc. Natáčím. To je dobré, a ona je celá červivá, vole. Počkej, nedáme ten šutr pryč. Jeho pryč. Já jsem ho chtěl dávat pryč, ale on je těžký. Počkej, Chceš jistit? Dobré, to bylo to. hej, tak já myslím, že Pepo, bude třeba volit tu trasu trošku jinou. Já se obávám, že tudy to nevede. Budeme asi tlačit, pánové. Se cítíme živí, pod náma příběh vyprávět o monstrech, co potkají se jednou za 100 let. Spolu se cítíme živí a pořád je to znát, že není lepší pocit, než tu stát. Roky plynou, střídají se, jenom jedno nemění se. Ještě mladý srdce bohemský nikdy se nezmění. Prokletý znamení, ty stejný máš. Stejný máš.
Dámy a přátelé, my jsme usedli k hojnému stolu, kde máme krásná a chutná, výživná, zdravá jídla. Názorně ukážu. Takže Pepa začíná. Pepa tady dělá. Pepo, co to máme? Klasická hovězí polévka Ano. s nudlemi. Ano, Nudlí je tam většinou málo, ano, takže Pepa dodělává nudle. ano. Jo. Eh, Takže pečivo další netřeba. Předpokládám, že hovězí je domácí. Ano, Jo. přesně, zabil jsem sám. Ano, výborně. Co tady má Břeťa? Tak my tradičně jako loni hotovky. Ano, Já mám segedinský guláš a k tomu vlastně ani nevím, co to je. to bude nějaké pečivo. No jako pečivo to je, ale už to je místní. Výborně, výborně. No a tady dám Romču. Já mám tady Hang Pong. Hang Pong, Ping Pong, ano. no. Čínská polévka z kočky. Sám jsem nezabíjel, koupil jsem. Dobrá cena, koukám, ano. No, ona byla prošlák, byla levnější. Nahlédneme do tvého ještě tady krásného kastrůlku. No nádherně to vypadá. Myslím si, že to bude také velmi výživné. A vyvážené. Ano. Já si myslím, že Roman bude hlavně hodně rychlej. Běhání na záchod. Ne, hele, to většinou právě zatvrzuje, jo, takže bude spíš muset hledat něco, co ho právě popožene. Hele, Takže voda z kohoutku. No a já jsem si dneska dal tady pravého jeleního guláše. Taky si sám zabíjel? Taky tady mám ještě něco, takže vidíte sami, že my dokážeme opravdu vychutnat, žít krásně, gastronomii Pro mě. nějakým způsobem. Ano, teďka tady vidíme, že vlastně se to dokucuje speciálním Ale kořenem. počkej, podívej se na ten hrnec ze spoda. A co je ze spoda? Já si myslím, že ta nálepka měla jít sundat. Aha, Jo, proto to tak smrdělo. Takže tohle to tam nemělo být, jo? Myslím si, že ne. myslím si, že teď už je to vlastně úplně jedno. Nevadí. Ono se to příště už nestane, protože ta nálepka už bude úplně upalná. už je pryč. Takže, Se bude dělat, jestli mi třeba bunda nehoří, víš? jsme schopni říct, že jsme, prosím tě? Itálii, dá na Sardinii. Hele, jsme na Sardinii. Sardinii Aha. a je to tak, že asi řeknu jižně od nás, nějakých 40 kilometrů je město, jedno z nejkrásnějších měst na Sardinii, s nejkrásnějšíma plážema a Řetě nám řekne, jak se jmenuje. Tam pojedem. Jsme zde někde. A jedem po cestě. Jedeme. Každopádně, Po těch, Já ti to mám na říct? horských kolách. Myslíš to? po tom, co jsme prožili Siniscola? No, dopoledne a tam bych potom někde v začal. offroadu, se nám teďka vlastně to jídlo velice hodí a my budeme pokračovat dál. Kam nás zavede náš Führer Pepa, to nikdo neví. A na tom je to, a to je na tom to krásné, jak se říká. Necháme se překvapit. Uvidíme. Ještě nějaký komentář? Ne, pojď vařit. Jaký to mám, ty No, ale... Hezké to má, dívej se. Aha, krásné, krásné. Rosolovité, to je tím, že to je silný, poctivý, domácí vývar. Vařil jsem ho několik nocí, pomalu, víš, jako na motorce, na lodi, Takže v autě. mně nezbývá nic jiného, pánové, než nám popřát dobrou chuť. Děkujeme, mě to Dobrou by chuť. taky. Dobrou chuť i vám. Spolu se cítíme živí, poznávám příběh vyprávět o monstrech, co potkají se jednou za 100 let. Spolu se cítíme živí a pořád je to znát, že není lepší pocit, než tu stát. Není lepší pocit, než tu stát. A motorka jede.
No, já jsem přijel asi v pravý čas, koukám, abych ti to natočil. Poslouchej, vypni tu kameru, já se couvnu, pak ji zapneš a přejdu to znova. Já nevím, jestli to mám zkoušet vůbec. Normálně. Tak já to zkusím. Málo plynu, ty vole. Já vím. To bych měl přece vyjet ten kousek, ne? Díky, kluci. Já jsem si říkal, že když jsi zlehnul ty, že tě v tom nenechám. Jasnej, ty vole. Kluci, nedáme si to zpátky? Hele, koukej! Ještě jedna. Samozřejmě, že jsem měl vedle. To až někdo bude říkat, že jsme jeli nějaký obyčejný malý terény, vole. To komentářů nejde. Že já musím být všude, vole, vždycky, fakt. Tak ty jsi tam najel tak rychle. Asi ne? Já jsem měl mokrou už před tou kaluží. Ale o tom to je, ty vole, přesně. Ale jo. Ty jsi jak malý děcka, ty vole. No, asi tak. Bez toho by nás to nebavilo, ty vole, jak tady jezdili po silnici. Ano, ano, projeli jsme si krásným offroadem. Já jsem spokojený. Pojďte, přátelé. Dělej to proti slunku. Pojďte, přátelé. Pojďme se k tomu vyjádřit. Co na to tady jako říkáte? Já jsem spokojený. No, jako, Hele, jedeme zpátky, vole. pravda. První trasa dnešního dne, kterou jsme projeli skrz a nemuseli se vracet. Tak to máte pravdu, Ty vole, to se vidíš to omlouvám, vlastně? to se omlouvám já, to je moje chyba. opravdu poprvé. Trošku bláto, Pánové, no, ale máte mokrou v botách? máme od bláta. Já se ptám, jestli máš mokrou. Já ne. Já trochu. Já tak trošku taky, jako víš, jako že jsem, Tak trošku, no. nevím, co mám dělat teď v tuto Já chvíli. necakla ti voda jako z motoru nebo něco? Ne, to je, To určitě nebylo z toho. to je z potu. Já jsem se spotil, Tak, to se potíš docela dost. ale to bylo dobré. Ta byla dobrá.